Literatura doby husické Charakteristika doby Období konec 14. století až 15. století Reaguje na aktuální skutečnosti V této době je vrcholý proces zesvědčení a zlidovění literatury. Česká tvorba definitivně vítězí nad tvorbou německou a latinskou. Oblíbenými žánry jsou duchovní písně, satyry, kroniky, kázání a traktáty, středověké odborné pojednání na téma náboženství, filosofie i z jiných oborů, postaily, sbírka kázání. Převládá prostá a srozumitelná forma. Slouží k šíření revolučních myšlenek. Jedná se spíše o dobu úpadku kultury a vzdělanosti. Některé křesťanské památky jsou v této době zničeny. Hlavním námětem je kritika stavu církve a snaha o její nápravu podle vzoru Bible. Zvláštní postavení měla Bible. Sala se v této době nejčtenější knihou prostým lidem sloužila jako čítanka, učencům jako zdroj náboženské argumentace. Už během 14. století byly přeloženy některé její části, první kompletní překlad pochází z 15. století. V této době se navrací řada českých autorů, zejména v době národního obrození. František Palacký obdivuje toto období, idealizuje tuto dobu, věnoval husitství jeden díl svého díla o českých dějinách, dějiny národa českého v Čechách i na Moravě. Husitství je i častým tématem v tvorbě Josefa Kajetána Tyla, Svatopulka Čecha nebo Alojzej Jiráska. Husovi předchůdci Poslední třetina 14. století Hrzatelé usilující o nápravu společnosti Konrád Waldhauser byl to německý kazatel. Do Čech přichází na pozvání Karla IV. Cházal latinsky a německy. Vyzýval bohaté k pomoci chudým. Jan Milíč kromě říže. Byl notářem Karla IV. a kanovníkem pražské kapituly. Z královské kanceláře odešel a vzdal se i církevní hodností, svůj majetek rozdal chudým. Založil tzv. Jeruzalém, kde převychovával lidi z okraje společnosti. Svá kázání vedl v latině a němčině, ale především česky. Důraz skladl na Bibli, která je nadřazená všem církevním autoritám. Byl značně radikální a měl značný vliv na chudinu. Matěj Zjanova Působil na univerzitě. Zřejmě se podílel na založení Betlémské kaple. Ve svém učení se snažil vysvětlit křesťanství a Bibli. má Štítný ze Štítného. Schudlý šlechtic z jižních Čech. Zabýval se jako lajk teologickými a filosofickými otázkami. Je tvůrcem jasného, osobitého výkladového stylu, píše Česky. Jeho díla jsou výchovná a mravoučná. Soudobou vzdělanost přístupňoval širokým vrstvám. Knížky Šestery o obecných věcech křesťanských. Zborník traktátů o věrouce o zásadách dokonalého života. Řeči besední. Náboženské a filosofické texty mají formu rozhovoru otce s dětmi o Bohu, stvoření světa a jiné. Řeči nedělní a sváteční. Výklad čtení na neděle a svátky, náhrada kázání, výklad části Evangelia. Jen Hus. Narodil se v Husinci u Prachatic. Vystudoval Artistickou bohosloveckou fakultu, v roce 1400 byl vysvěcen na kněze. Působil jako univerzitní mistr po roce 1409, vydání dekretu Kutnohorského se stal rektorem univerzity, od roku 1402 kázal převážně česky v Betlémské kapli. Odsuzoval prodej odpustků a poukazoval na rozmařilý život církve a na život duchovních i světských pánů, který nebyl v souladu s Božím zákonem. Byl dán do a nad městem byl vyhlášen interdikt, zákaz konání církevních obřadů, svatby, křty, pohřby. Odchází z Prahy a káže lidu pod širým nebem na Kozím Hrádku a na hradě Krakovec. V roce 1414 byl vyzván císařem Zikmundem, aby své učení obhájil před církevními hodnostáři na církevním koncilu v Kosnici. Své učení ani přes nátlak neodvolal, trval na své pravdě a tak byl odsouzen jako kacíř k smrti upálením. Upálen 6. července 1415 v Kosnici a jeho popel byl rozprášen do Rýna. Na jeho učení měli názory anglického reformátora Johna Wycliffa, který usiloval o nápravu církve a mravů. Za prvé. Latinské spisy určené učencům. O církvi. Soubor reformních husových názorů církev má být společenstvo těch, kteří jsou předurčení ke spasení, hlavou církve je Kristus, nikoli papež. O šesti bludiech Vyslovuje své názory na víru. O pravopise českém Navrhuje zjednodušení českého pravopisu, z přešky, používá je polština, nahradil diakritickými znaménky, čárky, háčky, odstranil archaizmy, stará slova a počešťoval německá slova. Za druhé. České spisy určené pro lid. Výklad víry desatera a páteře. Výklad tří základních modliteb věřím v Boha, desatera a očenáše, úvahy o mravním životě. Knížky o svatokupectví. Ostrá kritika církve jejich představitelů, jejich obohacování, vybírání poplatků, prodávání církevních úřadů, prodej odpustků, vybírání poplatků za církevní obřady. Postajla. Výklad svatých čtení nedělních Cerka Návod k správnému životu žen a dívek Listy z kosnice Otevřené dopisy přátelům a stoupencům jeho učení formuluje své názory, obhajuje učení. Literatura v době husických bojů 15. století Jistebnický kancionál Vpěvník husických písní duchovních i válečných například. Tož jsou boží bojovníci, autorství je připisováno jenu Čapkovi. Povstaň, povstaň, veliké město Pražské. Žižkův vojenský řád. Obsahuje vysoké morální požadavky a to na všechny bez rozdílu postavení. Budišínský rukopis. Tři veršované skladby proti Zikmundovi. První. Žaloba koruny české. Druhá. Porok koruny české jsou ostrým odmítnutím Zikmunda za českého krále. Třetí. Hádání Prahy s Kutnou horou, spor Husické Prahy a katolické Kutné hory. Vabřinec z Březové. Pocházel z vesnice nedaleko Kutné hory, drobný zeman. Husická kronika. Zachytil události let 1414 až 1421, stojí na straně umírněných pražských husitů. Petr Chelčický. Jeho český zeman obhajoval pokoru, chudobu, ale odmítal vzdělání a prosazoval myšlenky neodporovat zlu násilím. O trojem lidu Pojednání v něm Chelčický odsuzuje rozdělení společnosti na stavy tzv. trojí lid, proti němu staví Bibli a učení o rovnosti všech lidí před Bohem. Oboji duchovním traktát v němž odmítl i spravedlivou válku, jediným možným bojem je duchovní zápas s dňáblem a snaha o převýchovu. Svěť víry pravé Alegorický traktát Motiv z Evangelií o zázračném rybolovu Apoštola Petra, sítě symbol víry, hříšníci, panovníci, papež a jiní duchovní síť trhají a jsou předurčeni k záhubě. Postajla Cházání s úvahami a praktickými životními radami, názory na ideální církev, společnost, morálku. Učení Chelčického mělo vliv na vznik nové církve, jednoty bratrské 1457. Václav Šašek z Bíškova Deník. Krátké a utěšené popsání cesty a putování cestopis o cestě Českého poselstva vyslaného králem mířím Spoděbrat po západní Evropě v 19. století inspirace pro Aloize Jiráska k napsání knihy z Čech až na konec světa. Jeroným Pražský Filozof a náboženský reformátor, přítel a následovník Jana Husa Působil po celé Evropě byl upálen jako kacíš na církevním koncilu v Kosnici, rok poté, co tam dobrovolně přijel Jana Husa Haidt.